Dámy a pánové, naším dalším hostem je Aleš Kuda. Pan Aleš Kuda je adiktolog. Ano. Adiktolog. Proč jsem to řekl? Já blbě slyším, víš, tak já... Jo, takhle. No, nejenom, tak to že zapomínal. Že jsi to tady našel. To není Zuzka. Já slyšel jsem, že bude volat doktora. To je doktor. Doktore. Doktore. Já jsem zjistil, že je to soused, tak je to dobrý, mám to blízko k němu. Ale... Gabrielo, doktor. No, doktor. Já jsem se říkala, že konečně. Ale on nedělá tu vaši specializaci, jeho specializace je vlastně návykovost nebo návykové látky. Závislosti, ale závislosti, myslím si, že svým způsobem o tom, o čem mluvila Gabriela, tak má nějaké, jo. Nějaké podobné. To je skvělá zpráva. Jo, jako co je tam podobného, když ona nechce naopak? Závislost je, že do sebe buď pijete alkohol nebo drogy a ona nechce. Já si myslím, že já radši než o závislosti mluvím o kompulzivním chování. Kompulzivní, no a tak chování. To jsem nevěděl, že o tom mluvíte. A teď jsem se chtěl zeptat, co to je kompulzivní. Chování vím, ale kompulzivní. Nutkavé chování, to nutkavé. Znamená, člověk má potřebu to chování dělat, přestože ví, že to má i některé negativní důsledky. Jo, ale to já se chovám pořád kompulzivně. Ano, ano, já myslím, že každý máme takové drobné kompulze. Aha. A někdy lidé mají takové jako zajímavé kompulze, že já nevím, musí třikrát otevřít skříň, dvakrát otevřít pravý šuplík, jednou otevřít a zavřít okno a pak teprve můžou odejít z bytu. Jo, tak to ale hotovsor. Špatně nestane. A tak to mají nacvičený, to se dá stihnout za pár minut. Viděl jsem to v jednom filmu, to je strašný, no. Tak já myslím, že lepší už to nebude. Co? Film, lepší film, už to nebude. Lepší už to nebude. Že to ne, to já myslím, že se ptáte mě, jako... jako... Že jste mě zařadil mezi ty dva nemocný, ne? No, já jsem tady vlastně za zdraví, jako aby tady jo, někdo jo, vůbec, vyvážený. Kdo se může ptát. No a prosím vás, jak to vypadá dneska třeba to kompulzivní chování a na závislosti to vypadá tak hogo-fogo, ale jde o drogy, alkoholismus, no a prostě tyhle závislosti hnusný. A jak to vypadá dneska? Třeba drogy. Drogy? Jaký je vývoj? Já si myslím, že dlouhodobě, jak ukazují statistiky, nebudu říkat statistiky, ale dlouhodobě ukazují, že se ten takový ten boom v těch 90. letech, kdy se o tom začalo mluvit, začaly tady být daleko větší spektrum drog, tak to šlo nahoru, ale dlouhodobě víc než 10 let vlastně ten stav je setrvalý. Setrvalý. Měli bychom říct, že vy sám vedete svoje vlastní léčebné středisko. Jak se jmenuje? Neocentrum. Neocentrum, ale je to jaksi placený, že jo? Není to od pojišťovny. Jak to vypadá třeba teď s kokainem v Praze? Je všude. Je všude, že jo? Je všude. Je nekvalitní. Jo, je všude. To víte. Tak moje profese vyžaduje taky mít informace z druhé strany, nejenom od našich klientů, ale taky aha. Třeba informaci, protože já ještě studuju, teda já učím na první lékařské fakultě Univerzity Karlovy na Centru adiktologie, takže aha. To jsou informace, které taky získáváme ano. I od policie. Často je teďka kokain, který se prodává v Praze, tak klienti tomu říkají pikain. Pikain. Protože je často míchaný s pervitinem, což je taková typická stimulační česká droga. No dobře, ale já mám dojem, ale to jsou moje lajíčky, dejme, že to opravdu užívá hodně lidí. Je všude. No ne, je všude, u nás doma není, jako. Ale jako, když říkáte je všude, tak jako to přibývá, nebo je to tak delší dobu? Já si myslím, že co se týče přesně kokainu, tak je teďka obrovský boom a jo. Stalo se to v podstatě normou. Je to i dáno tím, že přece jenom ta úroveň nebo finanční možnosti vlastně lidí rostou, takže ta droga není zase tak drahá, aby si ji nemohli dovolit. Předtím to kdysi to byla opravdu drahá droga, kterou měli jenom opravdu vysokopříjmová část lidí. No a tak když se podíváte třeba na Tildu, poznal byste, jestli on může být taky na něčem závislý? Tilda? Nemyslím si. Amatér.
Co? Amatér. Proč amatér? Takhle se zapudřovat. Není to škoda? Co? Ty drogy. Proč? To má i do nosu, ne na pusu. No a to nesmí. Ne, ale... jako jak byste to poznal třeba v podniku, kdo je na koksu, kdo je na kokainu a kdo ne? Intoxikovan. No? Jo. To a jak? I když speciálně toho kokainu, když nejsou. Já si dávám cukr. Chcete taky? Chceme si dát cukrovou lajnu? No? Jak to všechno zná? Zná? A to zná z filmu. Oni by řekli, že to je propagace cukru. Ale ne, počkejte, jak to poznáte teda? Tak... No, potřebuju to, abych to já taky poznal. To znamená, podívám se mu na zorničky. Zorničky. Řeknu, koukni se do světla. Typicky zorničky jsou rozjetý, že jo? Rozjetý. No. No tak Gábina ale... má rozjetý zorničky celý život, ale... Jo, jo. Co vás se rozesmálo? Nebo ona má velký jen oči, zorničky. Že jo? No a tak jako, když budete mít vedle sebe člověka, který ho znáte, jak se chová, tak ten výkyv nálady je prostě... Ne, ale ne, to ne, já potřebuji vědět, když si sednu, podívám se ke stolu, dejme tomu, přišli právě ze záchoda, já se na ně podívám, abych si řekl, bacha, kůda, říkal, že si mám dívat na to, když... No, když si dám nějakou přiměřenou dávku, tak to poznat nemusíte. Když ho necháte, ale uslavujete teda. Je veselý, prostě je to veselý společenský člověk. Jo. Tu chvíli. No, pomalu. Když budete potom u toho pervitinu, to je trošku zase... No jsem zničil cukrem bandy mušaty. Ta síla té drogy a hlavně účinek té drogy, ta intoxikace v řádu hodin, že u kokainu se, jako je to daleko kratší ten zážitek, nebo ta intoxikace. A u toho pervitinu, tak ty lidi potom mají takový tak krásný záseky, že jo. Rozeberou telefon třeba. Jo. No. Několik hodin rozebírají telefon. Jako, jak rozebírají? No, jako mají na nějaký činnosti, oni tomu říkají zásek, se zaseknou a ty činnosti jsou naprosto ponořený jenom do té dané činnosti. A dělají to dlouho, no. Až vyhasnou. Až ta intoxikace dojde, no. Dojde. A vy jste na něčem trochu závislej? Nemyslím si. Jako nemůžete si vzpomenout, nebo? A vzpomněl jsem si, když mluvila Gabriela, protože už je to teda hodně dávno, ale jsem dělal vrcholové plavání a potom jsem dělal triatlon. A... Jste dělal triatlon? Triatlon, no. A oni ty plavci mají výhodu, když začnou potom dělat triatlon, protože většinou... Kolo a běh se naučí každý, ale s tím plaváním mají problém. Ano. A pak, když jsem musel kvůli nějakým zdravotním problémům přestat rychle, tak jsem zažíval takový zvláštní stavy, kterým jsem porozuměl, až ve chvíli jsem začal dělat v závislostech. Jo. Když jsem pochopil, že to byly normální abstinenční příznaky, protože které jsou vlastně podobné, jako mají lidi, když mají abstinenční příznaky při vysazení opiátu. Akorát jste... nejsou tak intenzivní. A to bylo z toho sportu, jako? Počkej, Tildo. Já bych to pochopil. To bereš jako, že jsme ve vlaku tady, člověče. Ne, no promiň. No to bereš jako, jedeme do Kolína, to probereme. A co jsi se ptal teda? No, že to je z toho sportu, že... No to jsem se chtěl zeptat taky, no. No vidíš, no. Takže můžu vám do toho vstoupit. Vy si teda umíte jakoby poradit i se závislostí třeba na sportu, jako do jisté míry. No, já si myslím, že to je ta kompulze, co jsem říkal na začátku. Kompulze, jak jsme vám říkali. No. Čili takhle, když skončím s tím sportem, tak mám vlastně abstinenční příznaky, nebo můžu mít stavy, které jsou podobné abstinenci. Ano, ale nejsou v té intenzitě. Pojďme si říct, tak můžeme Gabrielu vyléčit rovnou. Ona nemá tak těžký příznaky, má hodně zájmu. To pomáhá, ne? Že má větší spektrum zájmu. Určitě, maluje, jsem byl nadšený, jak zpívala. No, maluje, zpívá, všechno. No tak ona potřebuje tu fyzickou námahu postupně utlumit. To já bych mohl poradit. Že by ráno lítala jen tak bezděčně po bytě, dokud se neutahá. No, aby se jako trošku jako fyzicky unavila, pak bychom malovali, pak bychom dělali nějaký medaile ze skla, pak by zase ji nechal lítat po bytě. A vy máte domek, stavíte domek, ne? No, přesný. Tak po zahrádce. No a pak k večeru bychom zase kreslili, zpívali.
No a večer bychom si něco šlehli, aby jsme měli... Ne, ale tak ona potřebuje to fyzické zatížení trošku, ne? Ano, ano. Že jo, mám tady pomůžem Gábi, no. No teda. Zdarma. A tady s Alešem odborníkem to je že jako... Že já jsem nešla dřív. Že jsem přišla... Já jsem to ale říkal... Já jsem to říkal vašemu panu manželovi. Pozvěte Gábinu, že tady na ní čekáme, no. Že bys vám pomohli už tenkrát. Co byste tak řekl, jako... Že by se mělo dělat, myslím, z toho hlediska globálního, s těma drogama třeba, kokain, pervitin. Heroina si tolik nejede, nebo taky? Hodně heroinu? V současné době spíš se zneužívá Subutex, ale to se nechci rozpovídávat tady, ale prioritní mezi těma nelegálníma drogama je pervitin. A co by měl stát teda, nebo obec dělat, podle vás? Víc, aby toho bylo míň. Tak jde hlavně o ty mladý taky, ne? No jasně, tak já si myslím, že vždycky je to o nějaký vyváženosti, že, no. Že myslet si, že jenom represí to nejde, vlastně no. Vytlačíme drogy, dokud bude poptávka, tak budou drogy. Ano. Dokonce si říká, že kdyby se v jednu chvíli veškerý trh, černý trh s drogami zrušil, tak se zhroutí světové hospodářství. A on jenom ten kokain vlastně to, který tady na těch záchodech šňupeme, tak možná držíme Kolumbii, kolumbijský zemědělce. A tam mám sestru, to jsem rád, že držíme Kolumbii, no. A líbilo se mi, jak jste řekl šňupeme, protože já tam nejsem teda, no. Čili už chápu, proč vypadáte myslím, tak dobře, no, ale nevadí. Myslím si, že to je vždycky o té vyváženosti, že na jedné straně samozřejmě by se ta dostupnost měla nějakým způsobem limitovat pro děti, ale zároveň by se měla nějaká prevence, rozumná prevence dělat. Oni hodně manažeři to žerou. No. Oni jsou nervózní, protože oni nevědí, co mají dělat. No a pořád, aby se byla... nažere a pak už blbě rozhodne z radostí. No. A musí být pořád příjemný a efektivní a výkonný. Jo, dobře naladěný, dobře optimista. Dobře naladěný, optimista. A to jsme u toho, co jsem říkal, že takový člověk, že často chodí k nám lidi právě, kteří jsou úspěšní v podnikání, manažerských pozicích a právě vlastně jedna z věcí, nebo nejdůležitější věcí se vlastně podívat na ten svůj životní styl, jaký žiju a najít prostě místa, který musím se vyhnout, nemyslím místa fyzicky, ano. Ale oblasti a kde ubrat, co začít dělat jinak. A hlavně... No, ale to taky není jednoduchý, tak on pak zjistí, že oštve práce, šéf a všichni okolo, tak to znamená i ty jinam, a to třeba nejde. To si musíte potom rozhodnout. Jestli chcete zemřít na drogy, nebo... Protože jedno, když budete takhle budete pokračovat, tak velmi pravděpodobně o tu práci stejně přijdete. Přijdete o rodinu, přijdete o blízký. No radši toho necháme, protože byste ten večírek zkazil takhle posledně. Ale škoda! Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.